Co si to broukáte? Vy se nepamatujete? Jo, vy myslíte... Zahalme se do roušky vzpomínek. Já byla tenkrát tak dlouho sama. A já jsem se vrátil z uměleckého turné. Konečně doma. Po dlouhé době jsem 2krát zaťukal na dveře. 3krát. Máš pravdu, 3krát. To už bude rok, co jsi mi z vlaku mával, a teď najednou krůček přede mnou. Trochu vázne hlas. To se někdy stává. Taky hned co říct. Povídá se, že máš nějakýho chlapa. Slova jen nic víc. A ty se ptáš, co já. Jsem zdráva, jak se mám. No žijem, jak se dá. Mámo, to je ten pro ty bony, ale za 6. Znáš to přece sám. Aha, takže po 5 minut. Táhlo tě to sem. Další z řádky frází. Ať vzdálen nastavil, vlastně si tu byl. Párkrát také psal, jak ti hrozně scházím. Brzy však já vím, mířil se s tím. A ty se ptáš, co já a jak mi mělo být, když ten, kdo zůstat má, ráčil odejít. To člověk nechce spát, jíst mu nechutná, přes mou kurku. Ptá se. Co já? Co ty o tom víš? Jak rok zvolna míjí, jak se dlouží stín, svátky bez hostin. Co ty víš a znáš, jak se hořkost míjí do 4 holých dní, když se připozní. A ty se ptáš, co já, Jak jen se neusmát. Je pozdě, jak se zdá. Tenkrát se skrtá. Jak rozumět ti mám? Jak chápat slova tvá? Snad taky byl si sám. A ty se ptáš, co já. Už to bude rok. Tak tě tedy vítám. Vidět si mě chtěl? No a teď? Zas abych šel, co? Já tě nezvu dál. Co když někdo svítám? Někdo. Co já vím? Možná i tvůj syn. A ty se ptáš, co já? A ty se ptáš, co já? A ty se ptáš, co já?